Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je námořní kapitán druhé třídy, pan Vladimír Stadler. Pane Stadlere, vítejte u nás a děkujeme, že se vážil v tomto počasí tu cestu k nám do studia. Dobrý večer všem posluchačům a také mým kolegům z moře. A já bych si tak na úvod malinko dovolil zaprotestovat. Bylo tady něco řečený o kapitánovi, my to sice v papírech máme, ale jako projev cti a úcty ke starším a těm, kteří opravdu řídili ty největší námořní lodě, tohleto oslovení nepoužíváme a pro účely studia poprosím Vladimír Stadler, abyste se mě tolik nebáli. Dobře, pane Stadlere. Takže první věc, kvůli které jsme se domluvali na dnešním pořadu, tak je, protože vy znáte ty námořní poměry, všechny ty zákony, které se k tomu vztahují, protože jste byl po léta, myslím, na moři, tak je otázka toho incidentu v Kerském zálivu. Už jsme se o tom s vámi v krátkosti bavili s Ivanem Katochvílem, když tady byl Ivan, tak zásadní otázka. Rozdíl mezi tvrzením ruské strany a ukrajinské strany, kde se ten incident odehrál. Ukrajinci tvrdí, že v mezinárodních vodách, Rusové tvrdí, že v jejich výsostných vodách. Vím o tom, to jsme se bavili, přiznám, před vysíláním, že pracujete na jakési analýze, ještě není hotová, ale přece jenom některé ty aspekty už z toho jsou známé. Tak vysvětlete podle vás ten problém. Kde se to stalo a jak k tomu vůbec došlo? Dobře, pokusím se. Abych mohl posluchačům říct, na základě čeho to stavím, tak já jsem jezdil jako zástupce velitele lodi. Tím končila moje kariéra. V roce 1999 jsem byl na lodi poslední. To už byla loď norská. A já mám vystudovanou vysokou námořní školu v Gdyni. Čili musím znát perfektně pravidla o vyhýbání na moři a musím znát základy námořního práva, abych vůbec lodí mohl jezdit. Ono říká se, co advokát, co právník, to jiný názor. My si to až tak moc na moři dovolit nemůžeme, protože kdybychom vyhodnocovali situace diametrálně jinak, bylo by moře plný srážek. Čili kde se to stalo? Stalo se to zaručeně ve vodách Ruské federace. Nemůže o tom být nejmenších pochyb. A to z jednoho důvodu. Představíme-li si, že se nám někde pobřeží zužuje a jde do nějaké úžiny, no tak zákonitě se musíme v určité chvíli dostat do míst, kde budeme v teritoriálních vodách jednoho i druhého státu. Není to možné udělat jinak. Čili, aby jsme se nemuseli nebo se vyhnuli dnes páčivé mezinárodní otázce, komu patří Krym, tak zkrátka a dobře ty lodě musely vstoupit do vod Ruské federace. Nemohlo tomu být jinak. A jak k tomu celému došlo? Došlo k tomu v podstatě tak, že Ukrajinci se odvolávali na smlouvu z roku 2003, pozorňuji, právník nejsem, a deklarovali svůj úmysl projet Kerčským kanálem. Ta smlouva z roku 2003 jim v tom nebrání a nakonec ono, bylo to i prokázáno někdy v září, datum si přesně nepamatuju, kdy ukrajinské lodě, válečné lodě do Azovského moře bez problému propluly. Čili ta procedura je schůdná. Jistě, že bude velice vždycky závislá na tom, kdo bude sedět na můstku lodi, a bude závislá i na vůli obou stran, dobré vůli obou stran. Tady je největší problém celého případu, že Kerčský kanál byl oficiálně uzavřen. Byla k tomu vydaná mezinárodní zpráva Navarea. V té době, co se to stalo? Ano, přesně tak. V té době, co se to stalo, byl mezinárodní, to se dá i dohledat, mezinárodní komunikát v angličtině, průplav je uzavřen. Prosím vás, je to stejná situace jako řízení letového provozu nebo velmi podobná. Ten, kdo sedí u vysílačky na patřičném kanále, ten rozhoduje o tom, kdo smí a nesmí přistát, kdo smí a nesmí odletět.
Stěžovat si můžete, ale až po tom, co poslechnete. No a ty ukrajinské lodě ten příkaz neuposlechly a jenom dál říkali o tom, že na to mají právo. Čili byla-li krtská užina uzavřená a ty lodě do toho vpluly, zatím tu analýzu nemám úplně hotovou, ale je už dneska jasná jedna věc. Co je povinností každého velitele lodi? Nesmí ohrozit svou loď a nesmí ohrozit posádku. A děláte-li kapitánský slib, což jsem dělal jako kapitán takzvané malé plavby nebo druhé třídy, tak musíte v minulém čase konstatovat přímo do rukou předsedy komise. Neprovinil jsem se proti bezpečnosti plavby. Vjedete-li do zakázaného území, přístavní nebo autoritou té užiny, no tak ohrozíte svoji loď a posádku a dopustíte se ohrožení bezpečnosti plavby. Dál. Tak další otázka. Vy jste se plavil po mořích a podle videí bylo vidět, že ty dělové čluny měly ty kanóny připravené k palbě, že tam nebyly žádné záslepky, nic. Když jste se plavil po těch mořích a potkali jste určitě nějakou válečnou loď, no tak oni přeci museli mít ty kanóny na těch lodích, je měli mít v mírové poloze, to znamená zaplachtované nebo zakryté. Tady to bylo podle toho, co jsem viděl, otevřené. No oni tam vpluli a ty kanóny měli v mírové poloze, oni je otevřeli teprve až když Ruská federace začala protestovat proti tomu, co dělají. Takže v podstatě nechci zatím dělat závěry, protože říkám, ta verze moje není ukončená, ale zvednutí kanónů, notabene v teritoriálních vodách cizího státu, nevím, jak tohle to považovat, ale mně se to moc mírumilovnej projev nezdá. My jsme se válečným lodím radši na moři vyhnuli, i když na otevřeném moři platí pravidla Colrect, čili pravidla o vyhýbání, a není tam řečeno, jestli ta loď je taková nebo maková, ale říkám, radši jsme se vždycky od válečných lodí drželi dál. Co by se asi stalo, kdyby se přesně to též stalo v amerických výsostných vodách? Víte, americké výsostné vody, těch jsem si užil poměrně dost. Tím je nechci pomlouvat, ale v amerických výsostných vodách, teritoriálních vodách, je neskutečný pořádek. Dopustíte se sebe menšího přestupku. Sebe menšího. Jste okamžitě vystaveni obrovským pokutám a nedovedu si představit, že by někdo, byť jen o metr, notabene válečná loď se přiblížila k americkému břehu. A zvedla zbraně, zvedla dělo. Tak tohle to už je opravdu jenom, že se směju, to si představit nedovedu a nebudu se ani radši vyjadřovat k tomu, co by se stalo. Nevím, ale dobře by to asi nedopadlo. Další věc, která by mě zajímala z vašeho pohledu odborníka. Když se zmiňoval smlouvu mezi Ruskou federací a Ukrajinou z roku 2003, ona byla znova, řekl bych, ratifikována a pozměněna v roce 2013 a od té doby projížděli tou kerčskou úžinou bez problémů ukrajinské lodi, včetně válečných lodí, pokud dodrželi všechna předepsaná a ruskou stranou doporučená kritéria. Tak proč tady najednou se stalo to, co se stalo? No, já nejsem právník a pokud bychom chtěli vyšetřit tu situaci, tak by kromě navigátora musel v tom týmu zaručeně sedět právník, ale pozor, já upozorňuji, právník praktikující ne rodinné právo, ale právo námořní. Takového právníka jsme měli nebo máme v České republice. Jednoho jsme opravdu měli, byl to kapitán, pod kterým jsem měl tu čest se plavit, bohužel už není mezi živýma. Ale když už jsem ho zmínil, tak to byl kapitán Judr Ivan Plachý, kterého si neskutečně vážím a který mě jako mladého důstojníka vychovával neskutečně tvrdýma metodama. Ale zpět k tomu právu Ukrajiny. Ukrajina jistě, že proplouvaly lodě. K tomu určitému stížení přirozeně došlo, když Krym byl připojen k Ruské federaci. Protože na těch březích té úžiny už neseděl na jedné straně Ukrajinec a na druhé straně Rus. Nicméně, jak je vidět, a znovu opakuju, i po čase
nebo po momentu, kdy Krym byl připojen k Ruské federaci, ty ukrajinský váleční lodi propluly. Ano, propluly. Propluly, jenomže znovu říkám, tam je třeba bez jakékoliv politického podtextu. Velitel lodi si nemůže dovolit brát něco politicky. On prostě musí poslechnout v leteckém žargonu řízení letového provozu a v žargonu námořníků je to prostě takzvaný traffic control, čili ten kontrolní bod, kam se musí hlásit a tam je přesně daný procedura, co jim musí sdělit, na co tam musí zkrátka a dobře všechno uvést, aby mohl danou úžinou proplout. Takhle nemůže proplout nikdo ani Lamanšem, nemůže proplout pomalu ani Gibraltarem dneska, nemůže proplout určitě Bosporem, Dardanelama, u Aljašky. Všechny tyhle ty věci mají naprosto jasný místa, kde se ty lodě musí hlásit a ta procedura musí být dodržená, jinak ten velitel lodi se vystavuje obrovskému nebezpečí minimálně finančního postihu, což by ho stálo zřejmě místo, až by přišel účet rejdaři za jeho chování. Zeptám se na druhou věc. Pan prezident Porošenko ukrajinský povolal do Černého moře a dokonce do Azovského moře, požádal americké válečné námořnictvo, aby tam přijelo dělat pořádek. Já se nechci bavit o tom, jestli se tam americké námořnictvo vypraví nebo nevypraví. Zatím se to neděje, tak uvidíme. Jednou se dostal do Černého moře americký torpédoborec Donald Cook a dopad blbě. Ale musel ho odtáhnout. Zeptám se na jinou věc, pane Stahlere. Azovské moře. Je to moře nebo jezero? Já jsem se ještě, když jsem já chodil do školy před strašně moc dlouhou řádkou let, tak jsme se učili, že to je vnitrozemské jezero. No, víte, podle těch základních principů mezinárodního práva, protože nechci si hrát na právníka, to jsou v tuto chvíli vnitrozemské vody. Čili ono musíme rozeznávat mezi teritoriálníma vodama. Když to hodně zjednoduším, tak teritoriální vody jsou od hranice břehu, od linie břehu, do 12 mil, pak jsou ještě ekonomický pásma, přilehlý pásma, ale nechme to, ať to neskomplikujeme do těch 12 mil. Ale v momentě, kdy se dostanete za tuto linii, nacházíte se ve vnitrozemských vodách, kde mezinárodní právo pouze doporučuje, aby se třeba předpisy, pokud stát to uzná za vhodný, přiblížili k tomu, co možná nejvíce, aby se tam dalo aplikovat stejný zásady, aby se to námořníci nemuseli učit. Máte třeba to, když jíždíte do přístavu, tak po levé straně máte červený boje a po pravý zelený. Ale jsou vnitrostátní body, kde to je přesně opačně udělané. Čili Azovský moře v uvozovkách je v podstatě, jsou vnitrozemské vody, kde, jak jsem se dočetl, a jak je známo, nebyla vytyčená přesná hranice mezi Ruskou federací a Ukrajinou. Čili pokud by Ukrajina odstoupila od této smlouvy, no pak by jednostranně vyhlásila Azovské moře za mezinárodní vody. No a nedovedu si představit, kdo by potom tenhle ten s odpuštěním chlívek šel uklidit, protože co by potom byla Kerčská úžina, jedna strana by to považovala za vnitrostátní vody a druhá by to považovala za mezinárodní. Do Azovského moře by mohly připlout lodě NATO, no a pak už by bylo asi lepší přímo do krytu, když to řeknu takto. Přesně. Já nejsem odborník na vojenské věci, nemůžu říct všechny drobné nuance, ale ten rámec by byl asi takový. Tak na závěr toho povídání o Kerčském bych chtěl ještě jednu věc. Vy jste říkal, že tam byla ku podivu komunikace, o které se ví z ukrajinské i z ruské strany a až na ten závěr, tedy že ruská strana tvrdí, že to bylo v jejich vodách a ukrajinská mezinárodní, takže ty Ukrajinci nelhali. V podstatě Ukrajinci vůbec nelhali. Ukrajinci, když jsem si vzal jejich verzi, kterou dali veřejně k dispozici, já upozorňuji všechny, že jsem čerpal pouze a pouze z veřejně dostupných zdrojů. Já jsem se ani nesnažil, neměl jsem ambice se dostat k jakýmkoliv utajovaným skutečnostem. To mě nepřináleží. A když jsem si vzal ruskou verzi a naložil jsem si je na sebe, no tak samozřejmě někdo říkal, že to bylo 45 minut a druhý 48 minut. Ale ten sled těch událostí byl
dá se říct, téměř se shodoval. Až potom ke konci Ukrajinci tam vynechávají mnoho hodin a konstatují něco o střelbě, takže v podstatě ukrajinská strana nám řekla to, co tam udělala přesně. A tady bych předcházel nebo předjímal závěry toho, co chci udělat, a to by nebylo dobře. Čili při porovnání tomu, co říkali Rusové a Ukrajinci, já jsem nenašel nikde žádný zásadní protitvrzení, kromě toho, že já tady všechny upozorňuji na jednu maličkost. To pronásledování těch ukrajinských lodí začalo v ve vodách Ruské federace. A kde už skončilo, už je v podstatě z hlediska mezinárodního práva jedno, jestli skončilo v mezinárodních vodách, jestli na ně stříleli. Prostě oni se pokusili o únik. Ale říkám, počkejme ještě, až to dopracuju do konce, nerad bych někde něco přehlídl. Takže v závěr, do ukrajinské lodi se dostali do ruských vod jednoznačně. Ano. Tudíž porušili ruské výsostné vody a zásah ruských pohraničních lodí byl naprosto v pořádku. Já bych tady byl ještě trošičku zdrženlivý, abych tady opravdu ty závěry neudělal a abych si neuzavřel cestu, protože nikdy nevím, co na poslední chvíli mě dojdou za zdroje a kde budu muset něco modifikovat, ale proti tomu, co tady říkáte, pane Kapale, protestovat nemůžu. Tak teď se dostaneme k dalšímu bodu, předem domluvenému, abych se přiznal, protože my tady vždycky říkáme pravdu. Vy jste dlouho jezdil na lodích, na československých lodích. Je tomu tak. Byl jsem nucený to ukončit. Pak jsme přišli pod 89. velkou privatizací, objevil se jakýsi kožený, a když ten kožený odsud utíkal, tak si sebou vzal kompletní naše loďstvo. No, dostaneme se k tomu malinko postupně. V podstatě si ho vzal ve formě pěkného čísla na jeho účtu. To bylo všechno, co z těch lodí zbylo. To se ano, on je prodal. On je neprodal. On je prodal. On je prodal, ale v podstatě ty okolnosti toho prodeje byly krajně podezřelí a byly zřejmě po nějakých dohodách, o kterých se taky můžu zmínit. Víte, československá námořní plavba, jak ji charakterizovat? Já bych velice nerad zacházel někam do minulosti úplného vzniku námořní plavby, kdy to byla společný podnik s Číňanama. Jsou od toho jiní kolegové, kteří se zabývají historií, ale konstatoval bych jednu věc. Československá námořní plavba byla dílem, obrovským životním dílem mnoha lidí. Starých kapitánů, kteří akorát dosluhovali, Horná, Horčic, Kloth a já si ještě pamatuju neboštíka kapitána Jakuba Freje, s kterým jezdil můj strýc, první strojní důstojník Oldřich Novák. A tito lidi v tom nechali celý život. No a my jsme přišli na lodě později, já jsem přišel na československou námořní loď na Orlík, na novou loď, která se postavila v Rijece v roce 80. A tyhle ty lodě jsme nějak tak cítili, že jsou určitým kulturním dědictvím, byla to taková i chlouba Československa, protože jsme měli, největší, tak určitě druhou největší flotilu vnitrostátní nebo vnitrozemských států v Evropě. No a my jsme nějak cítili, že musíme obstát a že nemůžeme těm starým pánům udělat ostudu, aby se obrátili v hrobě. Takže jsme chodili studovat do Polska část studentů byla z Oděsy, později potom z Kaliningradu, někteří se myslím, že našli z Německa, potom jsem našel ty mladší kolegy. A na našich lodích vznikala taková zajímavá práce, dá se říct, kde na sebe naráželi ty důstojníci a kapitáni, kteří měli sovětskou školu tenkrát a hlavně polská. Ono to nebyl nějaký tvrdý boj, ale
tím, že oni se učili malinko jinak filozofii a my jsme se ji zase učili malinko jinak, tak docházelo k takové zajímavé syntéze. Takže v podstatě to, co my jsme dělali na československých námořních lodích, byl náš nějaký styl, určitý vedení lodi, nějaká určitá kultura lodní. No a byl to takovej, dá se říct, unikát. Byl to takovej unikát. No a v tom jsme pokračovali až někdy do roku 96-97, kdy došlo ke katastrofě, těžko říct, dali záměrné, nebo to byla katastrofa způsobená lidskou neznalostí, nebo já bych řekl spíš hloupostí, kdy lodě naše byly přešly do kuponové privatizace, dostaly se do rukou harvardských fondů, Viktora Koženýho, Borise Ostrýho, Ostrý a najednou nám zmizely. Víte, ten zvrat nastal zhruba někdy v roce 96, kdyby jsme byli zaměstnanci, klasický normální zaměstnanci, tak jako někdo chodí prodávat do samoobsluhy, někdo lítá s letadlem, tak my jsme jezdili s loděma, měli jsme normální zaměstnanecký poměr. A jednoho krásného dne jsme se dozvěděli, že tady můžeme podepsat výpověď a že můžeme podepsat kontrakt, protože každá z těch lodí byla někde už napsaná na Maltě. No a když jsme se zeptali, nebo já jsem se zeptal, co bude s naší penzí, tak mě bylo řečeno, že máme kapitalismus a že o to se mě nikdo starat nebude. Takže my jsme v podstatě byli takhle vyhozeni na dlažbu. Kolik těch námořníků to asi bylo, nevíte? No přesně vám to neřeknu, tuším, že to bylo celkem, protože jsme se na těch 20 lodích střídali, ty poslední čísla něco byly přes 1200 lidí. 1200 lidí takhle vyhodili na sucho. Dvanáctistovkám lidí bylo řečeno, že tedy jsou bez penze, někteří už byli těsně před penzí, někteří byli mladší. No a my jsme zůstali na těch maltských lodích, no a to do té doby, než došlo k absolutní katastrofě, no a to bylo v podstatě zadržení naší obrovské a krásné lodi, nádherné lodi Tatry, takzvaného Panamaxu, čili to, co může maximálně projet panamským průlivem, průplavem, což bylo, ne průlivem, ale průplavem, což byla obrovská škoda, byla to moderní, vydělávající loď. No a pak už došlo jenom k tomu, že náš pan prezident, tehdy předseda vlády, podepsal jistinu. Václav Klaus, ano, aby to bylo jasný. Václav Klaus. Ten papírek se dohledal, zní na 80 milionů dolarů, neměl proto ani oprávnění a když se ho potom ptali, jestli je to jeho podpis, no tak on na to měl takový nebo má určitou formu, já už si nepamatuju. Čili on si to nepamatoval, ale ten podpis na tom je. No a protože šlo o vyrovnávání libyjského dluhu, já to tady nebudu rozvádět všechno úplně, je to dostupný na internetu, tak zkrátka a dobře to, že Libyjci dluží nám a vyrovná se to tím, že za nás zaplatí lodě třeba ty Tatry, no tak ty Libyjci nakonec řekli, že to platit nebudou a mezinárodní arbitráž řekla, že ten dluh vznikl v tehdejší Československé socialistické republice. No a těch 80 milionů dolarů, tehdy byl kurz něco kolem 35 korun k dolaru, no tak šlo, jak se říká, do kapsy loděnice Daveů. No a republika hold byla o těch 80 milionů kratší. To byl v podstatě první krok Václava Klause, on se pak dopustil ještě jedné hrůzné věci. A to které? Které? Myslím v souvislosti s tou námořní plavbou. Ano, já nebudu samozřejmě hodnotit celou jeho kariéru, ale pouze to, co se týká námořní plavby. Víte, všem nám námořníkům se, jak se říká, otočila kudla v kapse, když vyhlásil svoji amnestii a abolici, protože v podstatě dal amnestii lidem, kteří se podepsali neskutečně na osudu několika z nás, nebo všech nás, ale na jednoho člověka nemá mandát, abych řekl jeho jméno, ale jistě, že je známý systém H-systém. Ano. Kde tento člověk celoživotní úspory ztratil v H-systému, no a skončil sebevraždou. Byl to důsledek. Takže Václav Klaus těmto lidem, kteří způsobili v podstatě odchod tohoto vynikajícího člověka,
tak dal všem těm zločincům, jako bylo zastaveno proti ním trestní stíhání. Víte, asi takto. Já se nechci příliš vymezovat zase ke všemu, ale najděte mě mezi námořníkama jednoho jediného člověka, který by ho měl rád. Tak jasně, když vás připravím o práci, dotaz. Takže vy teď děláte, přednášíte na vysoké škole námořnické, která tady vznikla. Takto. To byla moje reakce ještě po tom, co jsem jezdil u Norů, tak jsem přestal jezdit. Už jsem to prostě nedokázal vydržet, ty podmínky tam nebyly úplně krásný. Ale můj kolega, tady můžu použít titul kapitán, Juraj Boroš na Slovensku, založil v roce 2008 námornou školu v Bratislave. Ona to nebyla vysoká škola, protože Poláci taky v dnešní době se vysoké námořní školy sice existují, ale není podmínkou, aby důstojníci námořní měli tituly inženýra. Stačí, když projdou k těmato školama, které trvají po dobu 2,5 roku. Čili kolega Juraj Boroš, můj spolužák, založil námořní školu v Bratislave s velkým entuziasmem a bohužel mu do toho přišla krize. Zájem byl obrovský. Brali jsme studenty každého půl roku, přicházeli noví adepti a když se vyhlásilo, tak jsme měli okamžitě plno. A tyhle ty lidi, ty jsme vychovávali a samozřejmě krize přišla nám do toho poměrně nečekaně v roce 2009. No a začaly být jistý problémy s umísťováním na praxi, ale s tím se pan kolega vypořádal, takže nakonec jsme tu námořní školu byli schopni vést dál a měli jsme tu čest, v podstatě dá se říct v uvozovkách, zhatit to, co tady zavinil Viktor Kožený s Václavem Klausem, takže o železo jsme přišli, ale měli jsme tu to privilegium vychovat noví lidi, čili zachovat tu tradici těch našich předků, kterých si vážíme, námořních, a dotáhnout, já to řeknu za sebe, měl jsem tu čest se podílet asi na 30-40 námořních důstojnících, dnes už adeptů na kapitány dálné plavby několik, těch nejúspěšnějších, ty už mě za chvilečku přerostou. A zachovat alespoň tu tradici těch mozků, co se týče pokračování námořnické tradice Čechů a Slováků. No teďka bychom se ještě bavili o vašem známém kapitánu dálné plavby inženýru Jiřím Konárovi z Hradce Králové. Tak kdyby, já mu potom zavolám, ale kdybyste ho mohl posluchačům uvést. Jako. Jistě, že kapitán inženýr Jiří Konár je člověk, s kterým jsem se potkal kdysi na Orlíku. Já jsem tam byl tenkrát jako praktikant a on se o mě, byl to jeden z těch lidí, kteří se o mě velmi hezky postarali. Měl jsem povoleno mu opravovat námořní publikace, čehož si dodnes vážím. A pak se naše cesty rozešly, opět se sešly před několika lety, takže on tam tenkrát v té době dělal druhého palubního důstojníka, já jsem, jak říkám, byl kadet ze školy, ještě jsem neměl ukončenou školu. No a kapitán Jiří Konár po ukončení své aktivní námořní kariéry potom v podstatě se podílel na takové, můžu říct, druhé větvi zachování těch míst a těch mozků v československé námořní plavby. Takže já teď jenom chvilku odbočím. Já si tam jenom napíšu telefonní číslo na pana kapitána. Takže určitě, pokud se mu dovoláme, tak se od něj dozvíte něco zajímavého. A je to taková pro mě velikánská autorita, které si nesmírně vážím. Takže zkusíme a zavoláme pana kapitána Jiřího Konára. Určitě. A zeptáme se ho na jeho názor na
jeho zkušenosti. A zkušenosti z československé námořní palby. Určitě vám, určitě se těším. Takže vydržte chvíli, vážení přátelé, já zavolám. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se. Tady je, jak jste říkali, kapitán Jiří Konár, Hradec Králové. Ano, Hradce Králové, vím. Pane kapitáne, mohl byste v krátkosti přiblížit našim posluchačům vůbec fungování československé námořní plavby ve své nejvyšší nebo největší slávě? No, tak začnu asi tímto. Zhruba za tu dobu, co existuje námořní plavba, tak jsme měli vlastně 40 lodí. A samozřejmě některé se prodávaly, ty starší, a vždycky nebo většinou bylo tak 18 lidí, jako teda 18 lodí v provozu. Lodě, na lodích námořní plavby sloužili příslušníci jako Československé republiky, to byli Češi, Slováci, někdy taky jako zpočátku Poláci, protože od nich jsme se té námořničině učili. No a potom tam byli někteří sovětští kapitáni a i Řekové tam byli, kterým se tenkrát poskytnul azyl, třeba takový bocman Štefan Karivalis. No a zpočátku, jak jste se už zmínili, byla to čínsko-československá společnost, že jo, někdy v tom roce 66 se společnost rozdělila, no a potom už jsme jako jeli takzvaně na vlastní triko. Lodě byly velice dobře řízeny, lodě byly dobře teda udržovány a navíc i teda vlastně měli jsme největší flotilu jako z vnitrozemských států, takhle největší, druhou největší, první měli Švýcaři, no a potom jsme byli my. A jako byli jsme také velice dobře vybaveni. Začalo se jako používat satelitní komunikace, i třeba počítače na lodi dovedli komunikovat s počítači na ústředí a jako lodě si myslím, že bylo veliká škoda, že teda nebylo možná, aby Československá námořní plavba existovala třeba jako společnost ČES, a kde většinu měl teda stát. Čili klidně mohla existovat nadále. No ale tak proč, vaše vysvětlení, proč se Československá námořní plavba zrušila, když byla, jak jsme se dozvěděli, výnosná? Byla to hloupost těch privatizátorů, anebo to byl úmysl, pane kapitáne? No, já si myslím, že tak půl na půl. Byla to hloupost i úmysl. Takhle, byl to hloupý úmysl. Dobře řečeno. Takže teďka v současné době se pod československou vlajkou, respektive českou vlajkou, už žádná loď, obchodní loď na světových mořích neplaví. Přesně tak. V rejstříku, který je teda veden pod ministerstvem dopravy, jsou pouze jenom jachty. No ale samozřejmě to jsou rekreační plavidla. Zeptám se vás ještě na poslední otázku vašeho vstupu. Měla Československá republika vedle obchodního loďstva taky nějaké válečné lodi? Protože vím, že jsme měli jako mateřský přístav v Gdaňsku, jestli se nepletu. No ne, žádné válečné lodi jsme neměli. Neměli. A ten mateřský přístav byl v tom Gdaňsku nebo někde jinde? Ne, mateřský přístav byl Praha, jo. Na základě Versajské smlouvy jsme měli ve Štětíně. Nábřeží Eva, ano, ve Štětíně a potom v Hamburku, to byl také Poitehafen,
jo, čili území, které bylo přištěno České republice. Bylo to, tuším, na 99 let. Let, jasný. Nebo Československu. Ano, v Československu. Takže tam jste měli jako mateřské přístavy, protože do Prahy se samozřejmě... No, mateřské přístavy. Mateřský přístav jsme měli v Prahu. Já vím, my ale tam, vlastně... jste nemohli připlavat přeci. No ale takhle, jako takový mateřský přístav jsme neměli. Jo, tohle to byl náš přístup k moři, aha, ne tato ta místa, ano, ale ano. Jinak jako jsme prakticky kdekoliv vykládali zboží a odtamtud se dováželo do Československa. Jasný. Pane kapitáne, děkuji, že jste si na nás udělal čas a děkuji i za informace, které jste nám poskytl. No, ještě bych řekl, ono takhle, sice československá námořní plavba skončila, ale pak se dostalo pracovníci, kteří tam pracovali, vytvořili privátní společnost, jo, a ta prováděla třeba naloďování našich námořníků a důstojníků na cizí lodě. To jsem se chtěl zeptat tedy pana Stadlera, jestli kolik máme, jestli máte povědomí oba dva, kolik našich občanů českých, moravských a slezských v současné době slouží na moři jako námořníci, samozřejmě na cizích lodích. Jestli to nějaká to taková... Takhle. Teď není ten vrchol, ale předtím odhaduju, že tak 150 lidí. Někteří si to jako zařizovali nepirátně, jo, mm-hmm. No tak takových 150 lidí, ať to, ale to je hrubý odhad. Ano. Takže v podstatě panem premiérem, později prezidentem Klausem, skončila, řekl bych, krásná a zlatá éra československé námořní plavby. Přesně tak to skončilo a můj názor je, že nikdy nebudeme mít takové loďstvo, jako jsme měli, obchodní loďstvo. To nebylo ani za první republiky, jo, ano. A to už nikdy, protože tohle to musí vést pouze stát. Nějaký ten privátní vlastník takové množství lodí nemůže vlastnit. Jasný. Takže to by neufinancoval. Ano, jasný. Pane kapitáne, díky moc a přeji vám, ať se vám v životě daří. Naschledanou. Děkuji pěkně, naschledanou. Tak to byl námořník kapitán Jiří Konár z Hradce Králové. Já to tady jenom vypnu. Tak a vás se zeptám, pane Stadlere, na jinou otázku. Jestliže jsme se tady bavili o námořním právu, o námořních povinnostech, jistě je všeobecně známá ta loď Aquarius. Jak to, že se neřídí námořním právem? Vždyť se chová jako piráti. Víte, pane kapele, já se tady nechci dostat příliš, jak se říká, na pole práva. Já se budu opět točit na tom, jak se říká, co je mým řemeslem. No i na to se ptám. Přesně tak. Čili vemte to asi takto. Já jsem to zmínil, když jsme mluvili o tom Kerči, k tomu se nechci vrátit, ale jenom pokud si posluchači vzpomenou, mluvil jsem něco o ohrožení své lodi a posádky a bezpečnosti plavby. Ano, ano. Víte, když se mě jeden z mladých velitelů nedávno, nebo už to možná budou 2 roky, ptal na tyhle ty věci, protože pro každého kapitána lodi je to neskutečně choulostivá otázka, tak já to spíš dám do filozofické roviny, protože nikdy nemluvím, kdybych byl na tvým místě a nikdy nemluvím, že bych někomu chtěl přímo radit v těchto těch velice delikátních věcech. Já položím otázku. Dovedete si představit, že je někde loď, která má na palubě mnoho lidí, jsou tam namačkáni, vy nevíte ani o jejich národnosti nic, vy nevíte, jaký nemoci mají, je jich tam 3-4 násobek i vícenásobek toho, co je členů vaší posádky. A vy stojíte před jedním velice nelehkým úkolem. Máte té lodi pomoct nebo ne? Já říkám ano.
ale nikde není psáno, že ty lidi musíte vzít na palubu. Nikde to není řečený. A položím tady otázku, dovede si někdo představit nebo nedovede, to ponechávám tu odpověď na každým jednotlivci. Jestli takový akt vyzvednutí těch lidí na palubu lodi je nebo může být potenciálním ohrožením té lodi a posádky té lodi? Může. Já říkáte může a ty případy byly známý nedávno z Itálie, kde došlo k útokům na posádku. Ano. Čili co ta loď páše, aby mohla brát nebo operovat v teritoriálních vodách, což ta loď Aquarius se přiznávala k tomu, že to dělá. Aha. Pak by musela mít buď to mandát OSN, anebo by musela mít povolení té země. Neměl ten Aquarius ani jedno, pokud je mně známo. Čili operování v těch mezinárodních vodách, teda v těch teritoriálních vodách v podstatě bylo z mého pohledu proti všem zásadám, který by loď měla dodržovat. No a druhá věc je, kdy zase v mezinárodním právu, kdy válečná loď může zasáhnout, což občas libyjská pobřežní stráž zasahovala, bylo to v jejich teritoriálních vodách. A jeden nebo dva z těch bodů, kdy může zasáhnout, a to je, jestliže existuje podezření z obchodu s lidma, jako s otroky, no a dál ani v podstatě to nemusím rozvádět. Čili obchod s lidma byl někde prokázán, pašerácký gangy, no a ta loď Aquarius stavěla všechny do pozice velmi těžkého rozhodování. Oni věděli, na čem balancují a nakonec přišli o vlajku. Ano, ono se jim potom, oni přišli o vlajku, dostali nějakou druhou, to jim to taky sebrali, že jo? A teďka ona bez té vlajky nemůže v podstatě vyplout z toho přístavu. Kde je? No, nemůže. Hlavně má problém se dostat do jakéhokoliv evropského přístavu. Takže naštěstí té své činnosti pod tímhletím tlakem zanechala. Já říkám naštěstí, ale i z toho důvodu, že to je svým způsobem štěstí i pro ty lidi, který ona u těch břehů tam nabírala. Protože ty se dostávali do absolutního právního vákua. No a kdybychom si brali další věci, že došlo ke střelbě na ty lodě, tak zase máme nějakou pobřežní stráž. Ať s tím souhlasím, nebo s tím nesouhlasím, to už ponechme stranou, jenom jakým způsobem to lze interpretovat a vidět. Zkrátka, tyhle ty hurá akce jsou podle mýho názoru špatný, protože co nás učili první den, když jsme přišli na námořní školu, že ten, kdo vypluje na moře, přijímá rizika moře. A jestliže ty lidi, jestliže vy si sednete na nafukovací madraci někde v Chorvatsku, tak přijímáte rizika moře, může vás sežrat žralok, můžete být odfouknutý na širý moře. Čili ty lidi, co si sedají na ty čluny, musí být si vědomi toho, že přijímají rizika moře a že můžou taky zahynout. Ano. Můžete zahynout na té nejlíp vybavené lodi. No a je nějaký duch zákona, o kterým mluví právníci, a duch zákona určitě není to, aby jsme zachraňovali někoho, kdo nasedají na velmi rizikový plavidla, který neodpovídají absolutně žádnému vybavení, absolutně ničemu. No a potom nutili někoho doslova, aby je chodil účelově zachraňovat, čili tady i mezinárodní společenství ne připouští, ale ví o ganzích, který organizují tyhle ty akce. A jak říkáte, vůbec nic se neděje. Ale naštěstí ono už se děje a je nutný vyzvednout určitý postoj třeba pana Salviniho, ano, který řekl a dost. Ano, první byl, který řekl a dost. Další takový problém, pane Štádlere, když nesmím titulovat. Prosím, ne. Tak co říkáte somálským pověstným pirátům? Před časem jsem viděl takové video, kde somálští piráti unesli ruskou loď obchodní a vyžadovali a dostali ohromné výkupné. Potom se stalo to, že ty ruské obchodní lodi pluli v konvojích doprovázené ruskými válečnými plavidly a ta jedna pirátská loď somálských pirátů si naběhla, no a dostala to v podstatě, byla potopena. A strhnul se ze strany Spojených států ohromný křik.
platí, já jsem tam potom četl někdy, že platí pořád nějaký zákon námořní, ale nevím to, ptám se, že proti pirátství se může bojovat veškerými dostupnými prostředky, včetně potápění jejich lodí. V podstatě ano. Tam je jediná věc, že pokud tu loď potopíte a ti lidi se najdou ve vodě, tak jim musíte pomoct. Toto platí i ve válce. Pokud potopíte válečnou loď, tak ty lidi v momentě, kdy se najdou ve vodě, tak jsou braní jako trosečníci. Ovšem, pokud se nic nezměnilo a ono se nezměnilo, tak to základní gro je, že ty piráti zkrátka a dobře můžou být pacifikováni všemi prostředky, čili vzít i raketu a poslat to proti ní. Možná, že to zní krutě. Ono, já jsem tohleto zaslechl od lidí, kteří ty piráty nějakým způsobem se prosadilo něco ve stylu ozbrojeného civilisty a to už není pirát a pak už se proti němu musí použít nějaký mírnější prostředky. Já vám to ale otočím, pane kapale. Dovedete si představit, že by takováto somálská loď začala někde operovat, byť i poza hranicí teritoriálních vod Spojených států, co by s ní udělali? No samozřejmě by ji potopili. No naprosto. Úplně nepochybuju o tom. Přesně tak. Potopila by to i Ruská federace, ano. Potopili by to Američani. A Izrael. No, jistě, že. Samozřejmě, ale v boji proti pirátstvu jsem zase četl z anglických míst, že se musí brát v potaz, v jakých poměrech ty piráti, ty Somálci tam žijí a tak dále a tak dále. Podle mě, jestliže někdo na nějakou obchodní loď přirazí nějakým rychlým člunem a vytáhne na ně zbraně, no tak podle mě ty lidi ztrácejí jakékoliv, aspoň by to tak mělo být, ztrácejí jakoukoliv ochranu mezinárodních smluv a paktů. V podstatě, pane kapale, já tohleto vám řeknu asi takto. Člověk, který se označuje za piráta, tak tomu řeknu z historických pramenů, třeba britského práva, se piráti vždycky potahovali pod kýlem a věšeli. Ano, věšeli. Teď se zeptám ještě na takovou věc. Já jsem jako kluk, všichni jsme četli jako kluci dobrodružné pirátské boje s piráty a tak dále. A jak se dívat na politickou stranu, která si dá do názvu Piráti? Já už jsem se k tomu vyjádřil, pane kapale. Máme stejný názor. Protože Nemohl bych se nikdy označit za piráta, tak to teď to řeknu míromilovně. A nikdy nemůžu podporovat ani žádnou jinou lidskou bytost, která se za piráta označuje. Nechtějte to po mně. Já to nechci, já to taky neudělám. Já vám k tomu ještě doplním jednu věc. Já jsem kdysi měl tu čest vyslechnout jednoho polského námořníka, který mě vykládal o svém zajetí u pirátů, když jsem jezdil u Norského království, tak jsem tam měl jednoho staršího námořníka. Pokoušel se o to asi třikrát, vždycky mu vtryskly slzy do očí, zakoktal se a dál nebyl schopen mě o tom nic povědět. Takže jsem se v podstatě nedozvěděl nic. A máme bohužel i jednoho kapitána z naší exfederace, který byl zajat piráty, ale tady ani nebudu napovídat, protože ten člověk o tom prostě mluvit nechce. To je něco podobného, jako byli ti naši geologové zajatí v té Africe tehdy. Takže ty o tom taky, co to přežijí, nechtějí moc mluvit. My to neseme velmi těžko a zkrátka a dobře, pokud někdo sám sebe označuje za piráty, no tak můžou si na to hrát třeba kluci někde kolem baráku, ano, to je všechno ano. Dobrý, ale já to považuji za vrchol, absolutní vrchol nevkusu. Já bych to řekl ještě hůř. Další, když jste se plavil po těch mořích, říká se o tom, že námořníci každé přístavu mají vytipovanou hospodu, kde se cítí dobře, kde tam jsou příjemné holky a tam, že se vracejí jako domů. Jak to ve skutečnosti? Jsou to legendy nebo opravdu to tak je, že tam máte v těch různých přístavech různé azyly? No, já jsem čekal, kdy tahle ta otázka přijde, ta totiž přichází vždycky. Víte, já vám na ní odpovím. Já začnu tím, že nemůžu být konkrétní, protože i po 30 letech se můžou
nějaký výpovědi stát zdrojem maléru. Samozřejmě záleží na tom, velmi záleží na tom, odkud kam ta loď jezdí. Máte lodi jako kontejnerový, který od někud vyjedou, v podstatě nakládka, vykládka jede souběžně, ta loď tam stojí pár hodin, kdo má ruce, nohy, tak musí být na palubě a za pár hodin ta loď jede zpátky přes oceán. Čili tam si na pivo nikdo nezajde. No a v dnešní době už vám neřeknu přesně, jak to chodí, ale my jsme třeba měli, že jsme někde stáli jsme v madrasu měsíc a nakládali jsme na staré lodi Mír, staré dobré lodi Mír. Jsme nakládali v madrasu rýži, nakládali jsme asi 11,5 tisíce tun, bylo to čtvrt milionu nebo půl milionu pytlů. Takže než to tam ty Indové nanosili, oni měli čas. No tak samozřejmě, že jsme si našli podniky, protože, jak říkal jeden velmi dobrý kapitán, kdo má po službě a je na lodi, tak ať slouží. A ať jdou ven ti, kteří si chtějí udělat. Odpočinout. A jeden loďmistr říkal, to, co si za ty peníze kupujete, to je sice velmi hezký, ale z toho za chvilku budete mít trochu šrotu. Běžte ven. A říkal tomu plný pytel vzpomínek. Takže ano, chodili jsme, když bylo hezky, když byly dobrý přístavy, bezpečný přístavy. To obyvatelstvo, můžu vám říct, že se k nám nikdy nechovalo a priori nenávistně, a to řeknu teda i konkrétně, i když jsme byli v muslimských zemích, nezažil jsem to. To je až nuovum, co jsme jim rozbombardovali svět. Tak nám bylo v podstatě dobře, někdy ty přístavy jsme měli velmi rádi, třeba velice oblíbená byla plavba na Kubu, tam jsme stávali dlouho, ty Kubánci se k nám chovali sami velmi přátelsky, organizovali pro nás výlety, byla to zkrátka dobře přátelská země, plná fantastických lidí. Takže ano, měli jsme svý oblíbený restaurace, dokonce jsem jednomu obchodnímu zástupci, jsem mluvil o jedné restauraci v Konakry, v Gvineji, říkalo se jí u Rusky, tak ještě i po těch strašně moc letech ten vyřezaný kontejner, ohrazený plotem, existoval a čepovalo se tam pivo. Dobrý pivo a byla tam vždycky dobrá nálada. Který přístav pro české námořníky nebo československé námořníky byl nejčastějším cílem a který byl pro vás osobně nejoblíbenějším? Už jste mluvil o Kubě. Ale kam jsi se vždycky těšil? Víte, jezdilo se do různých přístavů. Já začnu o těch neoblíbených. Většinou neoblíbená byla Afrika. Hrozilo tam různý nemoci, píchnutí různým hmyzem a já nevím, co všechno. V celku velmi často se jezdilo do Indie, jezdilo se i do arabských zemí, jezdilo se hodně tenkrát i do Libie, jezdilo se do Jordánska. A Indie byla velmi oblíbená, ale taková opravdu, řekl bych, třeba se pletu, třeba jsem ovlivněný tím, kam já jsem nejvíc jezdil. Bývala buď Jižní Amerika, to byla velice oblíbená destinace, a ta Kuba, já na ní nemůžu dopustit a já jsem ji přímo miloval a miluju dodnes. Jak říkám, byla to neskutečně přátelská země, ty lidi se tam úplně dobře neměli, byl tam těžký život, ale vždycky se u nich něco našlo, čím vás mile překvapili. Co se týče Kuby, tak náš občasný host je vítěz, asi pětinásobný vítěz České republiky, bloger Ladislav Jetvička, tak ten byl na Kubě, v podstatě jsme to měli pořád, ale ne na těch destinacích rekreačních, ale procestoval Kubu, právě aby poznal ten život. A říkal, tak přátelské a veselé a lidi se jen tak nevidí. Takže přijel jste jakoby taky natřený, nejste sám. Víte, my jsme takový národ, který jsme sice hledat, kde byli, ale většinou známe ty přístavy, víc ne. A já jsem tak začal trošičku dělat takovou turistiku typu podívám se do těch míst, na které jsme se dívali z moře. Takže jsem byl na Nordkapu, byl jsem se podívat ve Skagenu. Ale tyhle ty lidi vidí ty místa trošku jinak než my. Potom, když se na ně díváte z pevniny směrem na moře, tak to vnímáte malinko jinak. Ale po těch kubánských přístavech jsme projeli neskutečné množství. No a Kuba se měnila. Kuba vždycky, když jste tam pár let nejezdil, tak byla malinko jiná. A dneska Kubu nemůžu sloužit. Já naposledy Kubu znám roku 1995. kdy tam došlo k značnému uvolnění, ty lidi tam mohli svým způsobem začít i trochu podnikat.
mohli začít vlastnit cizí měnu. No a zkrátka, oni se s náma bavili, chodili s náma popíjet, tancovalo se na Kubě. To byla výborná atmosféra, to byla vždycky taková, když jsme přejeli přes oceán ty 3 neděle, co to trvalo zhruba 14 dní, pardon, 3 neděle to trvalo do Brazílie. No tak jsme postáli v Havaně, jeli jsme naložit potom do Cayo Puerto Moa, jsme třeba jeli naložit niklovou rudu do Nicara, no a nebo jsme jeli do slavného Santiago de Cuba, jsme nakládali. Jak to bylo s nutností znalostí cizích řečí, když se takhle cestoval? Tak to vám řeknu jasně. Moje statistika je samozřejmě, pokud se chcete ve světě někde udržet, tak je to angličtina. Ano, to je dneska jasné. Ale velice rádi by Francouzi dosáhli slávy francouzštiny, ale bohužel další světový jazyk z mýho pohledu je španělština. Takže já jsem vzal, a ono, když se naučíte jeden jazyk, a troufnu si říct, anglicky umím relativně velmi dobře, tak jsem se tu španělštinu naučil sám. Takže jednoho krásného dne jsme přijeli na Kubu a já jsem asi po 4 měsících na téhleté lince jsem přivítal toho lodivoda Hola Amigo, což samozřejmě si ty lidi velmi získáte. Na té Kubě ta znalost té angličtiny je velmi špatná. No a ten vztah s těma Kubáncema potom byl úplně zase jiný. Oni nehledí na to, jestli někde děláte nějakou chybu. Oni vás krátka a dobře přijímají na základě toho, že se snažíte. Budeme mít 20. hodinu. Vážení posluchači, my si dáme s panem, nemůžu říct ten titul, ne. Panem Stadlerem si dáme přestávku, ale po přestávce budete moct volat na naše známé telefonní číslo 731 720 756. Píšete už SMSky, to děláte dobře, ale já mám potom ještě jednu takovou otázku záludnou, kterou jsem si na pana Stadlera připravil, a protože už bychom to neodpověděli teď, nestihlo by se to, tak si tu záludnou otázku nechám, pane Stadlere, až po té 100-hodinkové přestávce. Přísahám, že nevím, o co se jedná. Já jsem vám to taky neprozradil, ale těšte se. Radostí. Bude to úplně z jiného soudku a víc vám neprozradím až po přestávce. Takže vážení přátelé, a my si tady dáme tedy 4 hodinky písniček a pak se s panem Vladimírem Stadlerem, to je krásný jméno Vladimír, že jo? To je nádherný jméno, a když jsem potom začal dělat obchod, tak věřte tomu, jsem trefil na firmy, které byly ruský a třeba měli zastoupení v západní Evropě. A jakmile se ozvete Vladimír, no tak s těma Rusama se velmi dobře potom domluvíte. Já jsem to taky si zažil. Takže nakonec jsme na tom stejně. Že? Ano, přesně tak. Takže vážení přátelé, teď si dáme tu 4 hodinku hudby. Je po přestávce, vážení přátelé, a já ještě jednou vítám vedle sebe pana Vladimíra Stadlera. Vidíte, už jsem neřekl ten. Už nemusím protestovat. Nemusíte protestovat. Dobrý večer ještě jednou. A teď, než vám dám, vážení přátelé, prostor, tak ona otázka. Když někdo stráví velikou část života na moři, tak bych očekával, že buď jachtaří, nebo se potápí. Prosím vás, jak je možný, že vylezete na hory, že jste vylez na Motorhorn? Jak jste se tam vůbec od moře dostal? Víte, pane kapale, to je otázka. Já tady nechci celý svůj životopis, ale já jsem třeba taky 7 let se živil točením keramiky. Ale jak jsem se k tomu dostal? Víte, to byl, já budu mluvit trošku v té námořnické terminologii, to byl život zachraňující manévr. Když jsem nebyl hodnej a podnikal jsem, tak jsem si vypodnikal cukrovku, vážil jsem přes 120 kilo, a paní doktorka mě řekla, že bude brzo po mně. No a já jsem si vzpomněl na to, že jsem kdysi v mládí lezel, takže v 56 letech jsem se přihlásil do základu lezení a za 730 dnů dělal jsem všechno možné, abych paní doktorce, nebudu zlej, neudělala radost, ale ona by tu radost neměla, to je velice hodná dáma. Tak jsem začal lézt a ono mě to pomáhalo. Já mám podobný problém jako pan prezident, což není ctí, ale soucítím s ním, takzvanou neuropatii. A ta neuropatie, tím, že jsem šlapal na ty malinký stupy, tak mě velice to pomohlo.
No a pustil jsem se do lezení po horách, po skalách, lezu i po stěnách, lezu i ledy. No a mý velký přání, já jsem vždycky na moři vozil velkou čokoládu Matterhornu švýcarskou, tu etiketu z toho. No a tak jsem si splnil to přání a díky mé vůdkyni horské, já bych to sám nedal, Míše Adámkové, pokud nás poslouchá, taky pozdravuju. No tak ta mě zkrátka dobře vzala na lano a já jsem měl tu fyzickou sílu se tam vydrápat. A jak zpátky? No, ona z toho měla legraci, ona je profesionál. Já jsem tam seděl, ani jedna vrcholová fotka není ve stoje a jenom jsem říkal, Míšo, prosím tě, teď nás oba dva dostaň živý zpátky. No, Mišule se smála, samozřejmě, jako vždycky s ní všechno dobře dopadlo a krásně jsme slanili, vyspali jsme se ve 4000 metrech na bočí Matterhornu na Solvayhitte, protože dál jsem už nemohl. A další den jsme došli úspěšně do Cermatu. Kolik vám bylo let? 58. Sakra, tak jste dobrý. Já jsem v 50. vylez s kamarádem, mě přemluvil na Pico del Teide na Tenerife. Samozřejmě s horskými vůdci. A byl jsem jeden z nejstarších, který tam vylez. Byl 51, abych byl přesný. Ale zpátky mě nesli. Já jsem to nezvládl potom ten cestu zpátky. Tak zvládl jsem jí a dopřál jsem si v loni i trek přes Himaláje, 240 km, asi 12 km převýšení v průměrné výšce 4,5 s maximem 5554 metrů Kalapatar. A ještě bych rád příští rok udělal něco přes 6000, ale to zatím nechávám trošku uzrát. Jasný, tak. Díky, to byla ta moje otázka právě, protože to není normální, aby se námořník potom nakonec stal horolezcem. No, ale určitě mu to neuškodí. Klikatý jsou cesty osudu. Přesně tak. Takže já se teď už, vážení přátelé, budeme věnovat vám, takže beru tady první SMS-ku. Dobrý den, mohl byste stručně rozebrat, jaká práva a povinnosti má loď vezoucí migranty do Evropy vis Aquarius? PS, hodně štěstí do budoucna, děkuji Eliška. Tak o tom jsme mluvili už, o té lodi Aquarius. Víte, já to řeknu takto, nemá žádná výsadní práva, má právo jako jakákoliv jiná loď, ale co by neměla dělat, neměla by vydírat. Ano, přesně tak. Teď zase telefon, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Pavel Hrdíček, Karlovy Vary. Zdravím vás oba a chtěl bych se pana bývalého kapitána, aby jsme to neříkali, zeptat, když se ta plavba rozpadla, jo, jestli mají nějaký schůze jako těch bývalých zaměstnanců. Já znám teda dva osobně, jako díky tomu, že jsem radiomatér, tak u nás v radioklubu máme dva bývalý, jak jsem říká, radiodůstojník na tom moři, ale nikdy mě napadlo se jich zeptat, tak se ptá, bych se zeptal tadyhle pana, jestli je to možný. Děkuju moc, nashledanou. Ještě jednou, když se rozpadla ta plavba? Jestli schází se ty námořníci nějak pravidelně, nebo jestli se schází. Jak jsem poslouchal dál. Prosím vás, schází. Scházíme se v jedné restauraci, nebudu říkat její jméno, ne kvůli reklamě, ale abych zbytečně to místo neprozrazoval, scházíme se, mnohdy už se ani nepoznáme, bývá to, teď už nevím, několikrát do roka na Smíchově, takže ano. A potom jednou za rok se pořádá plavba na říční lodi tady, tam tedy, když chcete používat ono oslovení kapitán, tak já jsem jezdil i jako 7 let, jsem jezdil jako kapitán říční plavby. Takže na téhle té lodi se setkáváme vždycky na nějaké trošku jiné a děláme takovou plavbu po sladké vodě, čili ano. A jsme pořád v kontaktu, bohužel chodí nám nějaký oběžník a začíná námořníci smutná zpráva. Tak to vždycky, když dostanu tento mail, tak lituju toho, že jsem na té listině. To je velmi nepříjemná věc. Bohužel vymíráme. Ano. Další otázka. Dobrý den, mohli byste víc objasnit likvidaci Československé námořní plavby a kde se dá ten podpis kauze dohledat? Děkuji za zajímavého hosta, Robert Skladna. A to není všechno od Roberta, takže kde se to dá dohledat? Dobře, podívejte, já jsem, ten doklad existuje a pokud byste hledali, on byl zveřejněn někdy hned po tom, co definitivně byla pohřbena námořní plavba.
Čili to znamená pohřbeny naše lodě, tím, že odešli do zcela mimo kontrolu republiky. A poměrně velmi obsáhlá zpráva vyšla v tehdejších Lidových novinách, odhaduju, že by se to dalo dohledat někde kolem roku 1999-2000. V archivu Lidových novin. V archivu Lidových novin byste to zřejmě našel. Já jsem se to snažil, protože jsem čekal, že ty otázky tady budou. Snažil jsem se to najít na internetu, možná jsem hledal špatně. Další otázka od Roberta. Co si myslíte o Koženém? Kdo to byl? Něčí agent s úkolem tuto rozkrást, tu námořní plavbu, nebo co si o něm myslíte? Co si o něm myslím? Víte, já mám velice rád pana Wericha a existuje něco jako píseň strašlivá o Golemovi. Každému doporučuji si poslechnout. A ten Golem byl z hlíny a on se nějak rozmočil. A teď o tom jeho zániku bylo několik verzí. Ano. Je to velmi poučná píseň, čili u toho Koženého si můžeme zafantazírovat nebo vymyslet ty verze o tom, co se dělo. Buď někomu sloužil, nebo to byl natolik fundovaný dravec mladý, který přišel a ukázal nám, jak se ty podvody dělají. Nebo to byl člověk, který byl velmi dobře spřažen s politikama a spolupracoval s nima. Je to velmi, velmi těžký, já nejsem schopen tohle vyhodnotit. Jediný, co víme, že se podílel na likvidaci, že to byl jeden z hrobníků z těch hlavních námořní plavby, ale ono z něj asi žádnou odpověď nikdy nikdo nedostane. A vydělal na tom šílený peníze hlavně? Vydělal, protože tím, že v podstatě propadly ony peníze, jak jsem o nich mluvil, no tak tím byl splacený leasing na lodě a je to stejný, jako kdyby vám někdo dal auto a řekl, budete splácet leasing a pak vám ho někdo zaplatil, abyste to auto šel prodat. Naprosto stejný mechanismus. Takže Robert Skladná nakonec tady píše, že když slyší o tom Koženým a zničení lodstva, tak se mu otevírá kudla v kapse. Takže myslím, že asi není sám. Nám taky. Tak, další SMS-ku vemu. Dobrý večer, nemám otázku, ani nemám slov po tom, co jsem slyšel. Takových státních firm s podobným osudem jsou tisíce. Je mi strašně smutno a stydím se za to, že jsme nebyli schopni udržet a rozvíjet práci našich předků, kteří to dělali kvůli nám. Zdravím a díky za otevřenost. Petr Dětkas. Tak já taky děkuju za tohletu podporu v podstatě pro nás, protože nechci tady foukat bolístky, ale to ještě vůbec tady nebylo řečeno, jak jsme dopadli s důchodama, s odchodem do důchodu. To se ptám teď, tak povídejte. Tak jestli se ptáte, tak já vám to řeknu. Ano, ano. Tak zaprvé, když mě vypočítali důchod, já jsem šel do předčasného, protože to byla otázka života a smrti, to bylo horší, než spadnout někde ze šutru. Tak za 40 let práce pro tuhle tu republiku jsem dostal 7546 korun penze. Hmm. My jsme měli kdysi první důchodovou kategorii s horníkama, kdo sfáral aspoň jednou v životě, což se mně podařilo ve 14, tak jsme si přísahali, že těm horníkům závidět nebudeme. Tak my jsme měli jít do penze v 55 a měli jsme mít odpracováno 25 let. Pak přišel jeden chytrý člověk, a ten nám řekl, ne, půjdete v 60 a budete mít odpracováno 30 let. A pak přišel ten nejchytřejší a ten řekl, budete mít odpracováno 35 let a půjdete u mě v 63 letech a 8 měsících. A to už jsem opravdu, to bych nepřežil. Takže jsem radši šel do penze a jako aby mě totálně se snažili ponížit, tak dokonce mě řekli, nebo Česká správa sociálního zabezpečení napsala, že Vysokou námořní školu mě neuznávají, že jsem nedoložil dokumenty. Zcela flagrantně porušujíc to, že jsme nástupci Československé socialistické republiky a že ten diplom nám ta stará republika uznala. Takže já teď zahajuji boj s ministerstvem školství a s Českou správou sociálního zabezpečení, protože ještě jim nebylo, jak se říká, stydno mě ukrást 830 korun měsíčně. To je svinstvo. Tady si nemusím vylívat srdce jenom já, ale víte, tohle to je v podstatě záležitost všech těch námořníků, kteří budou mýho věku mladší. No. Ty starší, ty ještě stihli tu první důchodovou kategorii. No. Tak máme tady další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kopale, zde Pepek z Podolí, zdravím velmi váženého hosta pana kapitána a měl bych sem takovej hodně zvláštní dotaz, protože jsem starý dopravák.
v roce 1967, nebo v tomto období, zůstala v Suezském průplavu na několik let uzavřená naše československá obchodní loď. Můj dotaz zní takto, jestli náhodou pan kapitán neví, zdali na té lodi nebyly v nákladním prostoru nějaké československé autobusy určené na export někam odhadu do Asie, protože nám dopravákům se v roce 1975 objevili v Jablonci záhadné československou vyrobené vozy s atypickými prvky a ty vozy by odpovídaly roku 1967. Pokud to budete vědět, budu velice zavázán a zauzlován. Děkuji moc, přeju hezký večer a utíkám poslouchat. Děkuju. Já taky děkuju za milej dotaz. Jenom podotýkám, že jsem narozený 1958, takže v té době mě nějak bylo 9 let, ale pamatuju si na to, myslím, že ta loď se jmenovala Lednice. Velel tomu kapitán Benda, si tuším. Co přesně vezli na palubě? Opravdu je mě líto, hrozně rád bych na tenhle ten milý dotaz odpověděl, ale když nevím, tak radši říkám nevím. Jasně. Vemu další dotaz. Zdravím vás oba a mám dotaz. Můžete popsat složení hodností na lodi a také, jaké mají pravomoci? Kolik členů může řídit loď za kormidlem? Ptá se Milan. Dobře, čili ono procházelo všechno jistým vývojem. Od dob, kdy na lodi jezdilo nějakých 40 lidí, až do dnešních dob, kdy tam máme 16 lidí. Čili já vezmu takovou tu, dá se říct, klasické složení posádky, kde, když budeme mluvit, je kapitán. A stejně jako všichni ministři musí dodržovat určitou linii premiéra, tak všichni palubní důstojníci a strojní důstojníci musí se řídit v příkazy velitele. Prostě loď je, jak se říkalo, já to úplně rád nemám, polovojenský prostředí, kde kapitán vydává takovou tu základní linii. Čili začnu tím palubním oddělením, pak projdu krátce ke strojnímu a dneska už prakticky zaniklýmu takzvanému hospodářskému oddělení. Čili velitel velí těmto třem oddělením. Palubní oddělení má první palubního důstojníka jako zástupce velitele lodi, což byla moje konečná funkce, pak druhýho palubního důstojníka a třetího palubního důstojníka. Proč jsou tři? Když máme loď na moři, musíme pokrýt 24 hodin služby, tak, aby na můstku vždycky byl někdo, kdo má takzvanou licenci, patent, čili já tomu velice nerad říkám, ale někdo, kdo má prostě řidičský průkaz, asi tak se to dá představit. Takže, když si spočítáte, že každý důstojník slouží 2x4 hodiny a 8 hodin má přestávku, tak vám z toho vyjde, že tím Vážení přátelé, jak jste jistě slyšeli, tak se nám vypadlo vysílání, takže my jsme teď museli provést restart, abychom trošku to vysílání zase dali do pořádku. Tak já nevím, co jsme slyšeli naposledy, tak bych poprosil pana Štádlera, aby zopakoval ještě ty hodnosti těch krátkosti. Kapitán, 3 oddělení, věnovali jsme se palubnímu oddělení, 3 důstojníci, který každý z nich slouží 2x4 hodiny, 8 hodin má volno. A potom může být na lodi někdo z námořních kadetů, který se učí po škole. A pak máte loďmistra, který velí palubní posádce, čili námořníkům, který slouží na takzvaných dejmankách, denních směnách. A dřív bývalo dobrým zvykem, že s každým z těch důstojníků sloužil takzvaný strážní námořník. Později už se jezdilo jenom, že důstojník jezdil sám a ten námořník tam býval v obtížnějším terénu. Čili kdo smí za kormidlo? Palubní důstojník obvykle za kormidlo nechodí. Má tam toho námořníka a dostává buď to povely toho svého strážního palubního důstojníka, nebo si přebírá kapitán velení a potom dělá s tím kormidlem přesně to, co mu říká kapitán. Čili to máme palubní oddělení. Pak máme strojní, kde to máme prvního strojního důstojníka, říká se mu taky kapitán strojovny. Takže tam máme ty jeho strážní důstojníky, další 3, čili 2., 3., 4.
No a tak jako těch námořníků je řada motorářů, vedená strojmistrem, to musí být opravdu fachman, který když udáte něco na soustruhu, tak vám to udělá uprostřed oceánu. No a pak bývala hospodář lodní a parta kuchařů a stevardů. Mm-hmm. Takže dohromady to čítalo, zase záleží, jaký byla obsluha palubních mechanismů. Bývalo tam těch námořníků nebo celková počet posádky někde kolem 30 až 40 lidí. Tak máme další tady SMSku. Zdravím vás ve Svobodném rádiu i vašeho zásadního hosta, pana Stadlera. Jak je vidět, tak za komunistů se budovalo a za kapitalismu v úvozovkách se rozkrádalo. Já se omlouvám, to byl soukromý telefon, tak jsem ho musel vypnout. Je smutné poslouchat osud našeho lidstva a lidí, ale je to stejné jako zbyty OKD a s velkými podniky a v neposlední řadě i naším zlatem. Stejně jako Václav Postránecký, co by generál nemohl jinak říci, zase se mi chce zvracet. Děkuji ze zasněžených českých Budějovic, zdraví Pepa. PS, silničáři stále hajají jako princátka. Samozřejmě rád se k tomuhle tomu i krátce vyjádřím. Víte, ano, za komunismu se budovalo. Nemůže tomu být o tom pochyb, protože pokud já se budu držet teda o námořní plavbě, tak ta námořní plavba se rozvíjela. Ono se kradlo taky. Ale kdybyste si vynásobili ty největší zlodějiny, které byly tenkrát, tím slavným koeficientem krát 10, který mě vypočítali, nebo mě počítali, když mě vypočítávali v penzi v těch nejstarších letech, no tak kdybychom si vzali těch pár milionků a vynásobili je 10, tak mám dojem, že největší tunel zatím známý byl někde kolem 1 bilionu korun, takže 1000 miliard, mám dojem, že bychom byli někde hodně hluboko v tom kradení. Je to tak. Další dotaz. Vážený pane Vladimíre a pane kapitáne, ve škole nás učili, že máme dvě plavby. Vltavsko-Labskou, Oderskou, Vltavskou a Labsko-Oderskou. Možná jsem to zmotala, ale je to totiž už víc jak 50 let. Ptá se Marie, tak jak to s těma našima plavbama je tedy? Dobrý den. Vraťme se do těch starých dob. Měli jsme celkem ty plavby 3. Jednak byla československá námořní plavba, která se zabývala námořní plavbou, čili plavbou mezi státy po mořích. Pak jsme měli plavbu Labsko-Oderskou, u které jsem měl taky tu čest jezdit. Tam měla 3 podniky, známý podnik Chvaletice, vnitrostátní plavba a pak jezdila dál takzvaná dálková na Hamburg. Čili ty se nepohybovaly po mořích, ale svážely zboží tady po Vltavě a Labi až většinou do Hamburku to bývalo, i když se dá jet i jinam. Čili to byla říční plavba. Tam jsem byl někdy po roce 84 až 90. A potom byla československá plavba dunajská, která měla kombinovaný ježdění po Dunaji, plavali po Dunaji, ale zároveň Dunaj plavba, jak se ji říkalo, provozovala i námořní lodě, provozovala lodě menší, Kremnice, Baňská Bystrica, Bojnice, Lednice a ty jezdily většinou po Středozemním moři. Čili vidíte to, my jsme v podstatě nebyli na štíru a neměli jsme problém jak se sladkou, tak ani se slanou vodou. Takže ono nám to tady pořád vypadává, ale furt to je slyšet, takže už jsem to dělal restart a jak je vidět, nepodařilo se to, musíme udělat zase to opatření, o kterém jsem hovořil. Nicméně pro některé z vás to běží na té jedničce, to tam běží, tak si to tam přelaďte, už se vás hodně přelazuje a ten hlavní vysílací stream nám vypadl, takže nevím, proč se to děje. Budeme pokračovat, bude to potom normálně v archivu a zítra v té repríze, protože jak vidím, tak nahrávací stream jde v pořádku, takže pokračujeme. Dotaz Pepa ze severu se ptá, jestli ještě vyrábíme nějaké lodě, třeba i říční, jestli se tady vyrábí nějaké lodě. Tak to, říční lodě jsme vyráběli a jejich manévrovací schopnosti byly lepší než holandský. Já jsem jezdil, náš klasický chvaletický remorker měl lepší manévrovací schopnosti než takzvaný holandák. Vyráběli se v českých loděnicích, tam dneska máme z toho byty a potom se říčně námořní lodě velmi hezký stavěly ve Chvaleticích. No a tam byl hlavní technolog, nerad bych pana kapitána Konára
řekl špatně jeho titul, ale nebo hodnost, co tam měl, nebo pozici, a tohle to byla jeho velká, potom dá se říct, kapitola, kde se věnoval v loděnici Chvaletice výrobě těchto lodí. A potom, pardon, ještě jsme vyráběli velmi, velmi kvalitní lodě. Já jsem tam ještě studenty vodil do loděnic v Komárně, ale bohužel loděnice v Komárně dopadly sice později, někdy kolem roku 2012, ale dopadly taky špatně. V loděnicích Komárně jsem ještě za minulého režimu, než mě vyhodili z novin, tak jsem tam dělal reportáž a bylo to někdy v 72. třetím roce. A bylo to impozantní loděnice. Tam se tehdy stavěla, si pamatuju, nějaká veliká loď pro tehdejší Sovětský svaz. Oni tam stavěli a můžu vám říct, že ta jejich práce, ta preciznost, kterou tam nám předvedli někdy plus minus 2011, byla obrovská. To se vaří sekce, to se pak spojuje a jim to se dělo opravdu ne na milimetr, ale to byly snad nějaký desetiny, kde dokázali různě párou a autogenem to přesně přizpůsobit k sobě. No, byla to dokonalá práce, na kterou mohli být hrdi. Tak další dotaz, ptá se Radek z Horky. Jak je to s pirátstvím na moři dnes? Na ráhna se už asi nevěší. Bohužel ne. Ale s pirátstvím já začnu takto. Když my jsme začínali s plavbou někdy kolem 80. let, tak po strachem všech námořníků byla malacká úžina kolem Singapuru. Od té doby se mnohé změnilo. Dnes máme pirátské vody, kromě nejznámějších somálských, tak se piráti vyskytují v deltě Dunaje, kolem albánských břehů, kolem břehu Jižní Ameriky, čili piráctví v podstatě je dneska opět zkvétající řemeslo, díky zřejmě jejich ochráncům. Tak tady nám píší, že to zase vypadává, ano. Dobrý večer, Pavel z Mladé Boleslavy. Na moři se může stát asi ledacos. Jak je to v námořním právu a reálné praxi se zbraněmi? Může sebou posádka něco takového vozit? Nesmí. Potom by ta loď už nemohla být považována takzvaně za civilní, čili neměla by právo neškodného průjezdu. To znamená, musela by vyžadovat souhlas projetí teritoriálníma vodama jiného státu. Ono, já nevím, nakolik je to autentický, ale onen slavný remorker, který byl zadržen v Kerči, tak jsou obrázky, jak z něj vytahovali Kalašníkovi a nějaký. Ano. Čili ta loď nemohla být považována za civilní. Jo, tady máme krásný příklad toho. Víte, nosili se různý zvěsti, že u kapitána je pistole. Nikdy jsem se na toho žádného kapitána nezeptal a ani nezeptám. Nevím, jestli tohle to bylo, ale zaručeně vám můžu říct, že jako posádka jsme žádnýma zbraněma nedisponovali. Pokud jsme se někde chtěli bránit v přístavu různým vykradačům, těžko je nazvat piráty, tak jsme používali hadice s tlačenou vodou, vodní děla, a chodili jsme do služeb, u pasu jsme měli požární sekery. Ono to opravdu občas nešlo jinak. Ptá se paní Jarmila, jak to je s mořskou nemocí? Trpí námořníci také mořskou nemocí? Trpí. Jako nejznámější trpící mořskou nemocí celý život byl admirál Nelson. Ano. Slavný. Víte, většina lidí si zkrátka po 2 až 3 dnech nějak zvykne. V mém případě trochu jsem zíval, malinko jsem neměl chuť k jídlu, ale potom v pozdějších dobách, už ani když jsem se zase vrátil ze souše po dovolený, tak mě to nechytlo. Čili námořníci někteří trpí mořskou nemocí, většinou, ale drtivá většina z nich to překonává a po nějaké době je toho zbavena. Čím to je, ta mořská nemoc, s tím houpáním? Tak zase nejsem lékař, ale lékaři tvrdí, že máme nějaký systém stability ve středním uchu. Ano. A tam, že dochází k narušení. Nedokážu vám ten mechanismus přesně říct. Jak to s vámi bylo? Zase jsem četl, já jsem rád knížky o moři, tak jsem četl příběhy, nebo v podstatě faktologii Jamesa Cooka. A tam se říkalo, že když ti námořníci po roce na moři přistáli na pevnině, tak jim najednou ta pevnina
protože se nehoupala, tak oni se na ní nemohli udržet, protože byli zvyklí na to houpání. Tak jak to je? Řeknu vám to asi takto. Nejlíp tohleto, tenhle ten problém znají jachtaři. Mně se jednou podařilo bez motoru jezdit s jachtou po Jadranu, chytla mě bora a nezbylo mě nic jiného, než nějaký 3/4 námořní míle od vjezdu do tribuně jezdit po Středozemním moři další 3 dny a 3 noci, najet nějakých 200 mil. A když konečně jsme se dostali tenkrát do Rogoznice, tak já jsem vylezl na molo a spadnul jsem. A ve sprše, kde jsem se ze sebe snažil dostat ty věci, tak jsem se držel trubek, abych neupadl na zem a něco si neudělal. Čili musel jsem počkat, až jsem si ten průšvih vypapal na té jachtě. Je to tak? Je to jasně, je to na tom... Ty zvěsti, které se psaly o těch námořnících, jak my víme, tak jsou pravdivý. Ano, je to tak. Po 3 dnech neustojíte na pevné zemi. Zeptám se teď já, protože došly SMSky, jak to tady vypadávalo a vypadává, tak zeptám se, jak je to s námořníky a pití na moři? Říká se, že se tam hrozně chlastá. No, asi takto. Víte, znovu se vrátím k metodice velitele lodi. To, jestli je posádka opilá nebo není, je v podstatě jistou, teď si dovolím kritizovat nebo hodnotit velitele lodi, ale je to jeho vizitka. Čili má-li opilou posádku, zřejmě na té lodi nebude něco v pořádku. Samozřejmě používat alkohol svým způsobem umí každý námořník, nebo téměř každý námořník. Je to špatný to tím řešit, ale někdy ty situace jsou zkrátka hodně, hodně vypnutý. Čím, jak ubývalo lidí na moři, tak ta tolerance vůči alkoholu se zmenšovala a při dnešním stavu posádky, pokud někdo zůstane opilej, nebo by se opil, tak by ta loď taky mohla být ve velice těžké situaci. Mohlo by to být velmi těžká situace, protože dneska už se na manévry přistávací posílá i strojní oddělení, posílají se tam i kuchaři. No a já jsem zažil jednu špatnou záležitost, kdy po Mississippi on ten kormidelník, který jede, tak není jenom, že poslouchá úplně příkazy, ale jede-li po řece, tak třeba dostane příkaz jeď rovně. No a Vítkovice byla loď, na který bylo opravdu trošku těžký udržet po proudu. No a opil se nám jeden námořník, skončilo to jeho vyloděním. Hmm. Další dotaz, který tady mám od posluchače Jaroslava. Sloužili na československých lodích také ženy? A jak tam s nimi bylo zacházeno? Ne, nesloužili. Vůbec? Ne, bylo to běžný třeba na sovětských lodích, ale na našich... Samozřejmě zájem byl, nesloužili. Nikdy nesloužili. Aspoň co já vím, tak nikdy nesloužili. Tak, protože tady nejsou teď žádné dotazy. Ještě tady to je jeden dotaz. Jenom malinko bych k tomu dodal. První průlom, jistý průlom, došel na námořní škole v Bratislavě, kde nám jedna žena skončila, bývalá krupiérka, velmi hezky a dodnes byla velice chytrá, velice šikovná a jezdí jako palubní důstojník. A pak bych zapomněl na Slovenku Juliu, já znám pořád, já si nemůžu, Lorenovič, která i přesto, že má děti, tak jezdí jako palubní důstojník na švédských obrovských lodích, já bych si za to nesednul. A tahle ta drobná dáma, ta má velikou budoucnost, protože je opravdu neskutečně šikovná. Jako palubní důstojník? To jako palubní důstojník, či ona drží samostatně služby a s tou lodí i manévruje do přístavu. Já bych si za to nesedl, pane kapale. To znamená, že ona ji taky řídí? Jistě, že ona je ten, který dává povely, aby se vyhýbala. Jo? Tak to je teda asi opravdu dobrá dáma. To, ona udělala nakonec polskou školu, to ještě bylo dřív, než byla námořní. Produktem námořní školy v Bratislavě je jiná důstojnice. A madame Julia, ta jezdí s těma obrovskýma loděma. Vy jste tady hovořil o tom, že v podstatě přednášíte na té vysoké škole pro námořníky. Ano. Jsou tam nějaký ženský? Nebo tam jsou jenom chlapy, zájemci? No, v těch začátečních dobách
My bychom snad dali jednu třídu i z žen, co byl, jaký byl obrovský zájem. Kolik studentů tam teď momentálně studuje na té škole? Ono, pane Kapale, díky mezinárodní situaci, která nastala, ty lidi nemají lehký život, tak v tuto chvíli dá se říct posledních 6. Myslíte, že ta škola bude pokračovat? Tohle by byla otázka na mýho kolegu a šéfa školy Juraja Boroše, ale obávám se, že nebude. Nebude, protože nemáme ten dostatečný zájem o to dneska. Tak, jak byl, jak jsem říkal, tak dneska ten zájem už není. Ono to přechází trošku na doménu Filipínců a podobných národů. Ty podmínky pro život na moři se zhoršují, pirátství, jo, mezinárodní situace, že bychom někde přijeli do přístavu a tam nám říkali, že nás podříznou, aniž by proti nám něco měli. To mě říkají moji absolventi, který znám, ale my jsme nikdy žádnou nenávist nezažili. Já jsem na sebe křičel s Turkama ještě v roce 1997 v Duisburgu, když mě nakládali loď tak, že by se potopila v Norském moři nahoře nad Norskem. Takže to byl tvrdý a když jsem se s těma Turkama loučil a říkal jsem jim tak, hoši, teď už budete mít konečně pokoj, přeju vám někoho, kdo na vás takhle nebude řvát, tak mě padli kolem krku a říkali, Vladimír, ty jsi byl přece výborný, když jsme tady spolu spolupracovali a vycházeli. Čili ono, tam nebyla žádná nenávist, podali jsme si ruce a navždy dobrý. A jo, v dnešní době je to poněkud jinak, to, co mě ty studenti hlásí. Takže tady nám jenom píše Emma, že na východní Moraví děkuji za pěkný povídání, ale že to škoda, že to ruší. Ano, to je současně neběžná záležitost. Říkám, řešíme to, ještě jsme to nevyřešili. Další SMSka. Píše Maria ze Severní Moravy. Dobrý večer, zase vás ta psychicky nemocná individua ruší všude. Už to vylepšili na všechny alternativní streamy. Opravdu jsem už nečekal, že se do takovýchto stupidit v životě ještě dožiju. Obyčejní pitomci, vám hezký večer. Nějak se k repríze během týdne ještě snad dostanu. Marian ze Severní Moravy. Ano, je to tak, protože jim vůbec nevadí obsah, jim vadí existence Svobodného rádia. Ale už jsme přišli na to, jakým způsobem tomu řešit. Musí se to teď realizovat a bude to chvilku trvat, než se to zrealizuje. Můžu jenom krátkou poznámku k tomu. To můžete. Já bych velmi rád znal názor doktorů z oboru genetiky. Na některé jedince. Na některé jedince. Je to tak, ale já zase říkám, pane Stadlere, že pravdu měl psycholog pan Cyril Heschel, který už před 15 lety prohlásil, že 80% našeho národa je na velmi nízké úrovni inteligenční. Používá to i prezident Miloš Zeman. A toto řekl člověk, který se tím celý život zabývá. No, víte, já jsem takový trošku od přírody recesista, takže jsem se zúčastnil kampaně do Senátu a roznášel jsem letáky u východu z metra a ona to byl takový pohled do tváře národa. 30% lidí vycházející z toho metra, aniž bych jim cokoliv udělal, tak bylo tak nenávistný, že jsem měl strach, kdy mě zabijou. A to jste tam rozdával pro senátora, který byl oblíbený nebo neoblíbený? To bylo pro kandidáta do Senátu, pana spisovatele Kurase, měl jsem tu čest se s ním potkat. Pan Benjamin Kuras je naším hostem, který taky máme tady v jeho knihy. Budu jsem po Vánocích nebo po novém roce chtít pozvat zase. Tak tady píše naše posluchačka Eva. Dobrý večer, pánové, opět mimořádně ruší vysílání. Blbečci mají plné kalhoty, asi se jim budeme muset složit na plínky. Zdravím, Eva Svobodová. Takže ano, je to opravdu nesmyslné, co se to děje a budeme se muset obrátit na nějaké úřady. Já si tady malinko rýpnu. Víte, to jsou zřejmě jakákoliv demokracie, která má přívlastek, stojí za pendrek a tomuto se říká liberální demokracie.
Já tomu neříkám demokracie, to, co tady máme a to, co vůbec vládne po celé Evropě, já tomu říkám demokratura. Taky se tomu tak protože dá říct. To nemá s demokracií nic společného. My tady máme ústavou zajištěny nějaká práva a jak to vidíte, tak jim vadí i pořad, který není politicky třaskavý. Jenom jim to vadí, že tady je člověk, který má co říci. Děkuju. Tak. Vážení přátelé, vzhledem k tomu, že ale ještě si budeme povídat, ono to bude nahrávací stream normálně běží, teď nás taky pár lidí slyší ještě, já to tady snažím se pořád nahazovat a to už jsem to restartoval, takže jak je vidět, ten restart ani nepomohl. Takže já se zeptám ještě na další takové věci, které by mě zajímaly, co se týče toho námořního života. Jak jsme se posledně bavili, vracím se k tomu Azovskému moři, jak jsme se říkali, že tam chtějí Porošenko, aby tam připlovilo to váleční loďstvo. Teď není ono to Azovské jezero, není ono mělké, můžou tam vůbec takové velké námořně, třeba letadlová loď plavá? No, já jsem v Azovském moři nikdy s žádnou lodí nebyl. V Černém moři jsem byl, v Mangálii jsme přebírali poslední loď u námořní plavby Svitavu, ale Azovské moře, pokud jsem se díval, tak největšího hloubka je 14 metrů. Čili žádná moc velká loď by tam operovat a manévrovat nemohla. Nemohla právě. Nemohla. Ovšem, ono se vyrábí nízkoponorový lodi, takže po Vltavě, když to vezmete, tak od Prahy nahoru, od Lahovic, proti proudu, tak se jezdí s ponorem 0,9 metrů a mnohdy je to špatně. Je to málo, ty vody tam. Stejně tak od Ústí nad Labem dolů. Mám dojem, že někde jsem se dočetl, že ty dělový čluny měly snad 0,9 metrů ponor. Takže lze udělat lodi, které jsou takzvaně nízkoponoroví a které vám operovat v tom Azovském moři můžou. No ale ty velké námořní lodi, no to ne. Ty mají ponor daleko větší. Ne. Jenom tak pro ilustraci, takový ty menší lodi typu Blaník, to mělo snad někde kolem 6 metrů ty měli nějakých 5,5 tisíce tun nosnost, Orlík, ten měl někde 9,20 metrů, měl 14,5 tisíce a teďka už nechci, největší Vítkovice, na kterých jsem jezdil, ty měli snad někde kolem 12 metrů. Takže to je jasný, že... A to ve světovým měřítku nebyla obrovská loď, měla celkovou délku něco kolem 200 metrů, jo, to je no, tak v podstatě... Je to pěkná loď, to je pěkně... No to je, když stojíte nahoře, tak je. Jinak ale... Co ty velké tankery, kolik ty můžou mít, tak... Přes 20 metrů. Ponor. Já jsem jezdil s jedním sovětským palubním důstojníkem, Sergejem Komlevem Rádhoch, byl to veliký učitel. Vždycky říkal, Láďo, nic se nestalo, tak to asi bylo dobře. A ta jeho filozofie, ta mě zůstala dodnes, na Sergeje velice rád vzpomínám. A ten mě vykládal, že sloužil na tankeru, malým tankeru, 150 tisíc tun, a tvrdil mě, že když ta loď by přirážela ke břehu rychlostí, boční rychlostí, 1 metr za minutu, tak rozmačká to nábřeží. Prosím vás, jsou to jenom vlastní zkušenosti, nemám. Já jsem viděl ale video, jak tanker špatně přistával a opravdu tam celý to přistávací molo zbuřil. Oni ty velký tankery taky do přístavu ani nejezdí, protože vplutí toho tankeru k tomu nábřeží uvázání... Je to někde mimo moji představivost. Jak to teda vyplouvají, z toho tankeru dostávají? Dostávají to podmořskýma ropovodama, že se připojí na pružné trubky a těma to čerpají samotama. Aha, vidíte, to je další věc, kterou jsem nevěděl, že to takhle dělají. Ještě by mě zajímalo, tady se pořád Američani vytahujou, že mají nejmodernější letadlové lodi na Zemi a tak dále. Takže mě by spíš zajímalo, kolik má taková letadlová loď. Asi tak ponor, když tam má, já nevím. Teď jste mě, pane Kapele, dostal, ale opravdu vojenský námořnictvo, víte, nebyla nikdy mým jako koníčkem a hobby. Bude to, netroufnu si říct, kolik to má ponor. To musí být velmi obrovský. No, ono to obrovský být nemusí. Ono to obrovský být nemusí, budete se divit, ale to železo se velmi snadno v té vodě vynese. Jo? A když si vezmete, že třeba můžu vám říct, že orlík vážil prázdnej, orlík vážil asi 5,5
4700 tun jako samotná ta loď. A kdybyste ho dal na vodu, tak bude mít někde 1,5 metru ponoru. Tak, nebo do 2 metrů. Tak nejvíc tam právě dělá u obchodních lodí náklad. To je alfa a omega je náklad. Ono se to dá, ten ponor, velmi snadno spočítat, ale asi by to nebylo dobrý tady se s tím snažit. To na internetu se to najde snadno. Pro zajímavost. Poslední otázku dnešního povídání, protože budeme mít 9 hodinu, tak teď už jsem zase dostal informaci, že to vypadává, to já vidím. Pane Stadlere, kdy myslíte, že, tak se zeptám se jinak, myslíte si, že jak budete mít hotovou tu vaši analýzu toho krče a že bychom se mohli domluvit po novém roce a popovídat si o tom s těmi podrobnostmi? Velice rád, já nechci předjímat události, ale zaručeně, těžko mě k tomu někdo donutí, ta analýza nebude tajná, nemá sloužit pro utajení a po nějakým čase, až splním nějaké podmínky, tak ta analýza bude veřejná. Takže bychom se mohli domluvit. Bude veřejná, já ji sám zveřejním na svým BK profilu, bude tam potom někdy ke stažení konce měsíce. Takže se já ozvu a potom bychom si o ní popovídali. Pokud bude o mou konverzaci zájem, tak velice, velice rád. Dobře. Takže díky, že jste si na nás udělal čas. Díky, že jste sem přijel, protože vždycky je to lepší při těch problémech tady ze studia, protože to není rušené, aspoň na ten záznam a na tu reprízu. Takže a vážení přátelé, já se s vámi taky loučím. Já taky poděkuju všem posluchačům a mrzí, že mě byli rušeni. Poděkuju a pokud se znovu budu pozván, tak rád, děkuju, tak rád opět něco povím. Tak a já teď pustíme si jenom nějakou písničku a já předám vysílání dalšímu studiu a věřím, že to další studio nebude tak rušené jako studio Beta, protože útoky jsou především na studio Beta. Takže já se s vámi taky loučím a přeji příjemnější poslech a dobrou noc. Naschledanou.